Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny u dalšího dílu Moldovy časovky v GT Sport, který bude dnes zaměřený na legendární skupinu B. Šílený výkon, velké nebezpečí, adrenalin na maximum, to vše patří ke skupině B. I když vozy skupiny B mohly soutěžit poměrně krátce a tohle vzrušující období trvalo pouhé 4 roky, pro mnohé je to dodnes jedno z nejkrásnějších, nejzajímavějších, nejnadupanějších a také nejnebezpečnějších období v historii motorsportu. Jednoho zástupce téhle třídy už jsme zde v časovce měli, a sice Audi Quattro, a před sebou právě vidíte aktuální tabulku, kde se Quattro stále drží v uší spičce, momentálně konkrétně na čtvrtém místě s časem 1.23.868 a top speedem dosaženým 247 km/h v poutníkově klesání. Tolik tedy Audi Sport Quattro, ale dnes tady budeme mít trošku speciálnější kousky. Bude to historie propojená s modernou, by se dalo říct. V posledním hlasování jste totiž mohli hlasovat pro oblíbené legendární rally vozy, které však byly upraveny právě podle historických pravidel skupiny B, čili jsou to dost unikátní stroje, protože v době, kdy tyhle stroje závodily, už byla skupina B dávno zrušená a zakázaná. No a vzhledem k tomu, jak vyrovnané bylo hlasování a jak moc jste si v minulosti v komentech přáli vidět Imprezu i Lancera, rozhodl jsem se učinit výjimku a dneska se podíváme nejenom na vítěze hlasování, ale i na vůz, který skončil druhý. Jsou jimi tedy Subaru Impreza VRX a Mitsubishi Lancer Evo Final Edition. Konkrétně tedy Subaru zvítězilo v hlasování, mělo 53% vašich hlasů, no a Mitsubishi Evo mělo příčku druhou s 31%. Potom poslední s pouhými 15% hlasů skončil Ford Focus v rally variantě také skupiny B. Nicméně nás tady bude zajímat Subaru Impreza a Mitsubishi Lancer. A tak bez nějakého dalšího zbytečného prodlužování a zdržování se na ně pojďme podívat a také si něco málo říci o samotné skupině B. Ta si to určitě zaslouží. FIA skupinu B odsouhlasila v roce 1982 a pro mnohé je to zlatá éra rally a motorsportu. V téhle době vznikla celá řada neskutečných výkonných bestií, díky kterým se povedlo k rally přilákat mnohem více fanoušků a také automobilek. Pravidla nebyla přísně omezená, vozy byly co nejlehčí a co nejvýkonnější a tak během pouhých pár let došlo ke zdvojnásobení výkonu oproti době před zahájením skupiny B. Určitě budete znát takové kousky jako Lancia Delta, Audi Quattro, Peugeot 205, Ford RS nebo třeba Metro MG. Tyhle většinou za dokolky byly šílené stroje a to také znamenalo jízdu na hranici života a smrti. A té smrti bylo bohužel opravdu požehnaně. Pravidelně docházelo k vážným haváriím, které byly často fatální a končily smrtí ať už jezdců, spolujezdců nebo diváků podél trati, kterých byly statisíce podél těch cest. Naprosté šílenství. Poslední tečka byla sezóna 1986, kdy nejprve v portugalské rally vpálil Joaquim Santos do diváků a zemřeli 3 lidi a více než 30 bylo zraněno. Dost jezdců už toho mělo dost a začali dokonce stávkovat a někteří odstoupili z rally, aby na FIA tímto zatlačili. O trochu později na korzické rally, která proslula úzkými točitými asfaltkami, se legendární Finn Henry Toivonen nechal slyšet, že je šílené zde závodit a že to jezdce tak vyždímá, že už ani mozek potom není schopen reagovat. A uzavřel to slovy, pokud se dnes dostanu do nějakých potíží, je jasné, že je po mně. No a bohužel měl pravdu. Vyhrával sice jednu rychlostní zkoušku za druhou, ale v jednom úseku v plné rychlosti z jeho Lancí Deltou vylétl z trati do hlubokého údolí a totálně vůz o svah a stromy zdemoloval. A pokud nějakým zázrakem samotnou nehodu přežili, vůz kompletně shořel a oba přímo ve voze zahynuli. Z vozu nezůstalo v podstatě téměř nic. O pár hodin později FIA skupinu B zrušila. Ve skupině B jsme měli i my jednoho zástupce, a sice Škodovku 130 LR, která neměla tak velký čistý výkon, ale byla velice lehounká, pouze 730 kg a to byla velká výhoda. Největší úspěch je vítězství v rally Turecka, takže i česká stopa ve skupině B. Co se týče Imprezy a Lancera,
vozitele dvou japonských automobilek schváděli největší bitvy o pár let později. A nikomu asi není nutné tyhle rally giganty představovat. Jedna z největších rivalit v motorsportu je mimo něj a v tomto díle časovky budou upraveny právě podle regulí před chvílí zmíněné a vysvětlené skupiny B. Oba vozy je zhruba kolem 600 koní a pojďme se podívat, jak se jim bude dařit přímo na trati v Brands Hatch. Dámy a pánové, jsme připraveni. Nejprve tady usedáme do Subaru Impreza VRX a vrhneme se za malý moment na to pohled dozadu, na to velice zajímavé zadní křídlo. Jinak uvnitř vozu, jak vidíte, zpevněná konstrukce pochopitelně. Asi tady máme také nějaké kamerky speciální. Spousta tlačítek, přepínačů, táhel, madel a tak dále. Zajímavý pohled, no ale nás zajímá jako vždy to nejdůležitější a sice samotná jízda. Pojďme na to tedy. No, tohle bude, myslím, paráda. Myslím, že se nemusíme bát nějakých obrubníků a nějakých případných drobných výletů mimo trať. Podobně jako s tím Fordem Raptorem, protože tohle je přece jenom mašina, která je na něco podobného přizpůsobená. Zatím paráda. Tohle bude určitě divočák. A myslím si, že ten potenciál na solidní čas zde bude velice dobrý. Samozřejmě jako vždy to bude potřebovat trochu toho tréninku, ale první pocity jsou solidní. Tak uvidíme, dámy a pánové, za malý moment se na to pustíme. Začneme tedy nejprve s Subaru. Pojďme na to. No a jde se do akce. První z námi dvou dnes testovaných vozů. Jde na to. Najíždíme na cílovou rovinku. Za malou chvíli nám to odstartuje a začneme tradičně pedogelbendem. Opatrně na vnitřek. Pojďme akcelerovat, zvládneme to vytočit. Poutníkovo stoupání a tady až na dvojku. Pěkně podél vnitřku. Bacha na tom výjezdu. Tady můžeme použít toho vnějšku více než s normálním běžným vozem. Tady také hlídat apex a dobře vyjezd se zatáčky, tady máme co nejlepší rychlost. Poutníkově klesání. Zatím to odsýpá, myslím, velice dobře. Vidíme, kam pak se dostaneme. Tady podél vnitřku. Tak, aby nás to nevyvezlo mimo trať. Tady opatrně. Bude těsné, ale povedlo se. Pokračujeme solidním tempem pomaličku do cíle. Tady to bude náročné. Tak, ať to ustojíme. Jedna deset. Pamatujeme, že Audi Sport mělo kolem 1.23, zhruba 10 sekund nám zbývá. Tohle asi nezvládneme. Audi Sport Quattro si udrží lídra, co se týče vozu skupiny B, a pro Subaru Impreza VRX je to 1.27.396 a to znamená aktuální devátá příčka. Nechala za sebou Ford Mustang GT3 časem 1.27.632 a umístila se tady v top 10. Audi Sport Quattro tedy neporažena, alespoň ne Subaru. Nádherný pohled, krásný zvuk, který nám zní v uších, opravdu paráda. Super zážitek projet se s tímhle legendárním vozem, upraveným podle legendární skupiny B. Čas jsem čekal trošičku blížší Audi Quattro, ale přesto solidní top 10. Uvidíme, jak se s tím potom poradí Mitsubishi Lancer.
No a už jsme se přesunuli do interiéru Mitsubishi Lanceru Evo skupiny B rovněž, jak můžete vidět, interiér podobný, uspůsobený podobným způsobem, podobně vystužen. Chybí nám tady ten masivní panel se spousty tlačítek, který byl na té hlavní palubovce. Tady je jakoby přesunut takový mini panel, bohužel tam nevidíme úplně až dolů. To je nejvíc, co se dokážu dolů podívat, než se nám přepne pohled dozadu. A je jakoby přiblížen, nakloněn více jezdci, má to takhle jakoby níže. Ale jinak je to víceméně velice podobné a přizpůsobeno prostě závodění a tomu je vše nakloněno, no a tak se tedy rovnou vrháme do zkušebních metříků. Takhle. První pocit je, že ta akcelerace mi připadala s tímhle Lancerem trošičku lepší. Mně se to lépe odpíchlo. Ale uvidíme. Budou to samozřejmě podobné vozy. Ale přesto ne totožné a budou svým chováním lehce odlišné a vidíme, jak kdo poskládá lépe ten finální čas. Trošku to tady přejíždím zleva zprava. Já se zaměřuju postupně. Trocha toho cviku, troška pozbíraných malin tady podél cesty, nějakých borůvek. To nikdy neuškodí. No, uvidíme, dámy a pánové. Tohle bude, myslím, velice těsné, mohlo by to být velice zajímavé a uvidíme, kdo z koho, odvěká rivalita, Subaru nebo Mitsubishi Impreza versus Lancer. Tak uvidíme. Ještě tady polibek s pletivem na závěr, než se pořádně vrhnu na trénink. A jdeme do toho, svou příležitost právě dostane také Mitsubishi Lancer Evo a uvidíme, kdo z koho, Lancer nebo Impreza. Pokud by se hrálo čistě o vítěze v ovladatelnosti, tak tam jednoznačně zvítězí Subaru, protože tento Lancer je mnohem nepříjemnější, mnohem hůře ovladatelný, mnohem přetáčivější, více má žené do smyku. Ale uvidíme, jak kdo poskládá ten výsledný čas a kdo stane na stupínku nejvyšším, co se týče této dvojice. Zatáčka u druidů. A akcelerujeme z ní. Tady vždy nepříjemná zatáčka s jakýmkoliv vozem. Kratěvčka, mini rovinka a tady důležitá pasáž, potřebujeme co nejlépe najet na tuto rovinku, abychom měli co nejlepší top speed v závěru právě pod mostem, za mostem, chcete-li. Tady opatrně, velice opatrně, pokud chcete přežít. Ale ještě horší to bude v následující zatáčce. Tam to vynáší brutálně, ale zároveň je to potřeba projet rychle. Pojďme přes vnitřek, ustát to, povedlo se. Myslím, že solidně. A jdeme na to, 1.10. Pomaličku se blížíme k cíli, pamatujeme, že 1.23.27.396 byl výsledný čas Subaru. Ani tenhle stroj nepřekoná Audi Quattro, ale překoná Subaru. Jedna... Dámy a pánové, tak to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné a zdá se, že ta odvěká otázka, kdo je lepší, Impreza nebo Lancer, Subaru nebo Mitsubishi, zůstane nezodpovězená, protože jestli se dívám dobře, oba vozy právě zvládly tuto trať v totálně, ale totálně identickém čase 1.27.396 a to do poslední tisícinky sekundy, tak to je neskutečné. No dámy a pánové, nenacházím slov. Toto jsem opravdu nečekal. A jasného vítěze tady nemáme. Oba vozy parádní, s oběma se jelo skvěle. Každý ale odlišný a přesto naprosto totožný čas v cíli. Tak to je opravdu něco, s čím jsem nepočítal. A to skutečně do poslední tisícinky sekundy. Top speed taktéž srovnán a v nejrychlejší části trati oba vozy dosáhly 229 km v hodině.
tady v tomto ohledu Audi Quattro, která stále je tady na čtvrté pozici, byla lepší a těch pár sekund navíc získala. No a Impreza a Lancer skupiny B, oba naprosto totožný čas a seřadí se tak kolem toho 9. 10. místa, stále v naší top 10. Neuvěřitelné, dámy a pánové, a užijte si poslední metříky a kilometříky s tímto vozem z pohledu TV kamer, vyslechněte si ten parádní zvuk, omrkněte celkovou tabulku Moldovy časovky. No a dámy a pánové, abychom přece jenom to neuzavřeli na remízové notě, tak to zkusíme ještě odklepnout opět v Colorado na rally trati, kde jsme testovali také Ford Raptor, který tady zvládl čas 1.44, no a uvidíme. Když to nevyšlo na trati na asfaltu, tak uvidíme, kdo z koho na šotolině, kde jsou tyhle vozy přece jen spíše doma. No a jdeme na to. Ale bude trošičku odlišné, samozřejmě. Nečekaně. Protneme tady cílovou startovní čáru. Jdeme se držet na vnitřku. Tady se nám to ostře stočí. Tohle je přece jenom trošku divočejší kousek než ten Raptor. Takže tady bude náročnější jízda. Maximální soustředění. Pořádně se tady proskáčeme také. Tady opatrně, tohle bude pořádný skokánek. Zvládli jsme to. Zahradit, ať nám to trošku zabere. Vidíme se pomaličku k dalšímu mezičasu. Ale ještě nejsme ve finiši. Je to trošku široký oblouk. Pomaličku, pohočku se dostáváme k cíli. A myslím, že Raptor bude určitě pokořen. Vezmeme to hodně přes vnitřek. A je to 1.33.077. 1.33.077, takže nějakých 10 sekund na Raptora, ale o Raptora tady v tuhle chvíli nejde. Jde tady o Imprezu versus Lancer. No a vůz číslo 2 vstupuje také do akce. Také se tady políbí s mantinelem jako Subaru. Opravdu jako dvojčata. Ve všem téměř. Znovu se mi zdá ten Lancer takový dravější. Tady nás to pěkně vyneslo a málem roztočilo. Tady je ten skokanský úsek. Bacha na ploty. Jdeme rally. Cesty vůbec nemusíme řešit. Nejkratší cestou k cíli. To je jediná cesta, která vás v rally může zajímat. Větší oblouk.
tím Lancerem je to ještě divočejší. Je to prostě jiná bestie. Tady jsme to zase projeli trošku lépe než se Subaru, takže to bude zajímavé. Stejný polibek s oběma vozy přes vnitřek do cíle a bude to 1.32.573 a to znamená, že Lancer má o chloupíček lepší čas než Subaru. Tady ale spousta proměnných samozřejmě a v podstatě každé kolo je úplně odlišné, je to tady mnohem jakoby odlišnější, rozličnější než na běžné trati závodní to rally a hraje tady vliv více faktorů, přesto ale se tady takovým pomyslným vítězem stává Mitsubishi Lancer Evo. A ačkoliv je to na trati v Brands Hatch, což je náš hlavní cíl a hlavní součást naší časovky, dopadlo nerozhodně, tak přece jenom jeden plusový bodík navíc získává tady na šotolině v Colorado Springs Mitsubishi Lancer Evo o půl vteřinky před Subaru Imprezou. No a dámy a pánové, to bychom měli. Máme za sebou další dva testované vozy, dva speciální vozy, které jsou zapsány do srdcí mnoha fanoušků motorsportu. Dva velice oblíbené kousky Mitsubishi Lancer Evo a Subaru Impreza, oba ve speciálních provedeních skupiny B. Myslím si, že to bylo velice zajímavé. Výsledek neskutečně zajímavý a šílený, nečekaný. No a máme tady první schodu v naší časovce, co se týče časů. Dva totožné časy a tak se tady umístí oba víceméně na stejné pozici. No ale vzhledem k tomu, že přece jenom na té rally trati o nějaký ten chloupíček měl Lancer lepší čas, tak v celkové tabulce bude tedy Lancer o stupínek výše, ačkoliv má tedy totožný čas v naší časovce. No, bylo to zajímavé, co na to říkáte, můžete se také podívat, jak to tady vypadá v časovce. No a teď si představíme vozy, které to bude moci vybírat v hlasování pro následující díl. Pojďme na to. No a dámy a pánové, dnes tady budeme mít dva unikátní kousky. Dva pořádně rychlé kousky, vzhledem k tomu, že naposled jsme tam měli ten Ford Raptor, nyní ty rally vozy, tak nyní se zase vracíme k něčemu pořádně rychlému. No a budete moci hlasovat ze dvou vozů, tentokrát nikoli ze tří, ale ze dvou vozů. No a prvním z nich je Audi R18 TDI Le Mans z roku 2011. Tahle takzvaná placka si zaslouží vaši pozornost, ale stejně tak vůz, který si představíme za chvíli. Pokud chcete vidět Audi R18 TDI Le Mans, hlasujte pro možnost číslo 1. No a nyní dámy a pánové, další speciální kousek. Díváte se na tento nádherný, legendární Nissan R92 CP z roku 1992, čili o 20 let zpět, ale tomu ani zdaleka neubírá na výkonnosti, naopak je to neskutečně silná mašina a také parádní kousek. Velice těžké hlasování, opravdu netuším, pro co bych hlasoval, kde bych hlasoval a jsem zvědav, jak to dopadne. No a pokud chcete vidět tento parádní Nissan, hlasujte pro možnost číslo 2. Ať už to dopadne jakkoliv, myslím si, že to bude paráda a já vám děkuji mnohokrát za pozornost. Pro dnešní díl to bude všechno, loučím se s vámi, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Nezapomeňte se také mrknout na mé ostatní videa, na mé ostatní série, no a nezapomeňte hlasovat kliknutím na ikonu ička vpravo nahoře. A vyberte, zdali chcete vidět vůz číslo 1 Audi nebo vůz číslo 2 Nissan. Teď už ale mlčím, mějte se krásně a brzy zase naviděnou, naslyšenou.